Další random vlogu ložnici. Takže, co budeme dneska dělat? Dneska si ukážeme jasně moje vybavení ohledně počítače. Takže se na to jdeme vrhnout. Takže, první, co tu mám, jsou tyhle ty Genius sluchátka, vibrační, takže dámy, musíte si je zakoupit. A co je na to nejlepší, máte i takhle jakoby takovou sviňárnu, na který máte slumit mikrák, zvýšidla a ty vibrace. Je to dokonce rozdělený na, jako, víšte co, right a left, jako pravá levá. No, tak a teď si ukážeme moji myšku, která je od Urage, tady můžeme vidět. Urage. A má, může se přepínat v barvách, počkejte. Zelená, modrá a oranžová, teda vypadá trošičku jako červená, ale nikoho nešere. Tak dáme si tak. Já mám nejvíc, používám tohleto žužavou. Žužová barva můžu. Dále tu mám samotný počítač. Je od LG a Ace Power Vision AMD. Co se v něm ukrývá? 4 GB RAM. Má 4 GB RAM. Tohle je taky potřebné k počítači, nějaká zbraň, protože když vás furt někdo otravuje a vypadnete z kompu, prostě ho jen střelíte a jste happy. Dále tu mám nějakou obrazovku, nějakou klávesnicu starou. A pro toto video by to mohlo být vše. A jestli vaše máma, tak ji musíte zastřelit. Čau!